Čau, já jsem Dom, ty právě sleduješ Foodshop a vítám tě u nového videa, které vzniká na základě tragédie, která se stala bohužel před pár dnami, a to sice to, že nás v letecké havárii opustil Kobe Bryant, legendární basketbalista Los Angeles Lakers, a my na jeho počest jsme se rozhodli vybrat 8 nejlepších tenisek, za mě teda 8 nejlepších tenisek, které kdy vznikly pod jeho jménem. Tak pojďme na to. Na 8. místě se za mě umístila teniska Kobe 9 v provedení Elite a v barvě Masterpiece. Byly to první Elity, které vyšly. Kombinovaly vlastně černý Flyknit s tím barevným LPU vláknem multicolorovým. A hlavně to byla teniska, která odstartovala sice, dejme tomu, krátký trend, ale furt to byl velký trend basketbalový obuvi, a to sice ultravysoký tenisky, které vznikly kvůli tomu, kdy vlastně Kobeho začala hodně zlobit noha a potřeboval mít vlastně celý ten kotník s tou achilovkou a takhle fakt hodně pevně utažený, tak začal dělat takhle vysoký tenisky. Teď už to za stolik nejde, jelo to fakt, dejme tomu, nějaký dvě sezony, ale i tak těch tenisek bylo celkem dost, respektive těch Kobe 9 Elite různých barev a tak. Na 7. místě se za mě umístila teniska, která není úplně přímo Kobeho, ale je s ním dost spjatá a jde o to, že je to vlastně jeho PE teniska. Kdyby nikdo nevěděl, co znamená zkrátka PE, aka PE, znamená to buď Player Exclusive, anebo Player Edition. A většinou je to teniska, která vychází úplně normálně. Je to prostě jenom takový ten tým model, akorát má nějakou určitou barvu nebo nějaký určitý element tam, který dělá vlastně tu tenisku speciální. A tady se bavíme o Hyperdunk 2008 Kobeho PE, kdy tahle teniska se stala hodně virální kvůli videu, který natočil Kobe. Když to video bylo nafejkovaný, tak fakt to video obletělo tu dobu celý svět, a to bylo, kdy vlastně Kobe skáče přes Aston Martin auto někde na nějaký garáži, někde, myslím, že na střeše to bylo, on v tom nejvyšším patří, jestli se nepletu. A bylo to prostě taková fajn kampaň k tomu, i když si myslím, že to nebylo úplně celý takhle komíněný jako reklama na tu tenisku, spíš to mělo vzniknout prostě virální video, a to se povedlo a mě ta teniska hrozně prostě uvízla v paměti díky tomu. Na 6. místo jsem přiřadil tenisku, která pro mě hodně znamená kvůli tomu, protože to byly první Kobíčka, který jsem viděl naživo, a když si na to vzpomnu, tak vlastně v ten první moment, kdy jsem tu botu viděl, tak mi ani nedošlo, že jsou to Kobe tenisky. Jsou to vlastně Adidas Crazy 8, aka KB8. Oni měli takhle jakoby 12, jde o to, že ta KB8 je vlastně přímo jenom verze Kobeho, která se však nomé prodávala, takže to bylo takový PE, který se dostalo normálně nomé do prodeje. A není to teniska úplně pro každý, myslím, že ani v té době úplně nebyla. Mělo to na to hodně velký vliv, že ji nosil Kobe, tak to určitě zvýšilo prodeje. Ten design samotný dřív úplně fakt nebyl pro každýho a dneska už vůbec ne, i když ta teniska jako taková se vlastně před nějakýma 4-5 rokama, myslím, možná ještě díl, to je, se dočkala různých re-releaseů a různých nových colorways a tak dále, ale každopádně ta černo-bílá je pro mě nejvíc legendární, první teniska, kterou jsem viděl naživo, a byla Kobeho. Takže Adidas Crazy 8, aka KB8. Na 5. místě máme Nike Kobe 5, skoro náhod na 5. místě, ale je to speciální colorway, která se jmenuje Bruce Lee. Nemusím vám asi vysvětlovat proč, ale vlastně musím, protože tam jsou docela zajímavý prvky na tom. Já bych sem ještě rád řekl, že tahle colorway vlastně donutila, inspirovala třeba i Kyrieho Irvinga, který měl potom taky svůj colorway, svůj signature modelu v barvě Bruce Lee. Ta žlutá černá barva, která na svršku tenisky, vychází z klasického filmu, kde hraje Bruce Lee, a to je Game of Death, kde on má na sobě takový tracksuit přesně v této barvě. Ten stejný tracksuit se objevuje například ve filmu Kill Bill od Quentina Tarantina, ale je to podsta prostě tomuhle filmu, kde hrál Bruce Lee, a zároveň pak na té špičce nebo u toho Mudguardu jsou takový jakoby krvavý škrábance, které jsou zase z klasického filmu Enter the Dragon. Takže jsou tam tady ty dva hlavní prvky, které spojují Bruce Leeho s tou teniskou, a myslím si, že je to fajn.
Na čtvrtém místě se nám objevují tenisky Kobe 1, první teniska od Nike ve spolupráci vlastně s Kobem. A už je to verze, která se jmenuje Protro, je to jako retro, ale tahle teniska chytila celkem takovou velkou vlnu hypu, dejme tomu taky před nějakým rokem nebo před dvouma, kdy tam byly hodně kolaborace třeba s obchodem Undefeated a právě i tu Undefeated colorway by jsem rád přiřadil na tohle místo. Je to konkrétně ta White Gum, která kombinuje prostě krásně jenom bílou, v podstatě černou, černý prvky a vlastně gum podrážku. Myslím si, že tohle jakoby na teniskách celkem dost funguje. Na každý botě máte samozřejmě Undefeated logo, na jedné botě 24 a na jedné botě 8, osmička číslo, s kterým vlastně Kobe začínal a 24, s kterým vlastně končil, s tím hrál deal teda. Ale teniska je prostě clear, funguje, myslím si, že je i víc nositelná než nějaký ty, co mají na sobě kamufláž, jsou víc nějak pestrobarvný nebo tak. Nyní už jdeme na bronzovou pozici, to znamená třetí místo a tam by jsem rád zařadil tenisky Kobe 2 z Prelude Packu, kdy Prelude Pack byl takový obrovský pack tenisek, kde bylo vlastně celkem 8 tenisek, byl to každý signature model Kobeho, ono to fungovalo vlastně i jako před představení nebo před launch Kobe 9. Ta teniska jako taková jako silueta se mi líbí a tahle konkrétní colorway mě fakt strašně baví. Svršek vypadá vlastně jako mramor, kombinuje to šedivou a je tam takový to černý žíhání nebo jak to nazvat. A myslím si, že na té tenise to vypadá fakt dobře. Jsou tam taky zlatý detaily a ta barva a ty zlatý detaily vycházejí z inspirace vlastně z renesance. Takže je to taková fajn story zatím a zároveň ještě jeden zajímavý prvek na té tenise je to, že pod strepem máte číslo 4, kdy ta 4 představuje vlastně jeho sérii her z roku 2007, kdy vlastně 4 hry za sebou měl v každém zápase minimálně 50 bodů, co si myslím, že je skvělej, prostě skvělej výsledek, takže proč to nezvěčnit na tu tenisku. Na druhém místě stříbrná pozice, stříbrná medaile, stříbrný pohár, jak chcete, se objevuje teniska Air Jordan 3 v barvě PE. Kombinuje to vlastně prostě Lakers barvy. Je tam klasický elephant print, bílej svršek povětšinou a pak jenom doplnění o fialovou a žlutou. Jde o to, že tahle teniska nikdy nevyšla, ale vznikla někdy mezi rokem 2000 až 2003 a je to kvůli tomu, protože tu dobu Kobe neměl žádný deal s žádnou značkou. Možná to bylo kvůli tomu, že Jordan ho chtěl třeba trošku pod sebe nějak stáhnout, dejme tomu. Ale prostě dělali mu pár tenisek, vím, že tam byly třeba ještě osmičky přesně v barvě Lakers a pak tam byly přesně například tyhle trojky, které jsou za mě strašně krásný. A nikdy nevyšly oficiálně jenom mezi lidi, vždycky byly jenom friends and family. Vím, že před pár lety, myslím, že možná minulý rok to bylo, nebo zase před dvouma rokama, teď si nejsem úplně jistý, nechci kecat přesnýma datuma, když si teď nejsem jistý, ale vyšel ten pack, vím, že třeba DJ Khaled takhle má, ale opět je to zase jenom friends and family, nikdy se nedočkali oficiálního jakoby public releaseu, ale doufám, že by se to mohlo změnit, protože ta teniska fakt funguje. A je celkem zajímavý, když se kouknete pak na ty starší fotky, že Kobe hrál v Jordanech. První, co za mě obsazuje teniska Nike Zoom Kobe 6 v barvě Grinch, kterou asi většina z vás zná, si myslím minimálně z fotek. Je to asi jedna z nejvíc ceněných colorways Kobeček vůbec, by jsem řekl. A název Grinch vám nemusím vysvětlovat, ale mám k tomu takovou zajímavost, že hodně lidí si myslí, že jde o tu postavu, která vlastně z té pohádky, která chce všem kazit Vánoce, je to od autora Theodora Seuse, ale pravda je taková, že ten Grinch, ten název jako takový vznikl komunitně, je to jenom nickname. Doopravdy ta barva a všechno, i když to vypadá jako Grinch, tak je kvůli hadovi, zelený mambě prostě, kdy tam ten černý svůž má reprezentovat vlastně oči toho hada, protože ten had je zelený a má takový černý oči. Takže reálně ta inspirace nebyl úplně Grinch, ale aspoň vidíte, jak komunita dokáže mít velký impact na to, že se něco nějak začne říkat, protože to někomu tak připadá a stane se to, že tomu pak vlastně tak říká celý svět, což je docela zajímavý, ale ta teniska je fakt krásná, obzvlášť se do ní dají ty oranžové tkaničky, vypadá to super a rád by jsem ji nikdy měl, kdyby nestály tolik peněz. Okay, takže to bylo všechno pro tohle video. Já doufám, že se ti líbilo.
určitě mi napiš do komentáře nějaký tvoje oblíbený koubíčka, můžeš napsat třeba, který ti byly nejpohodlnější, jestli jsi jich měl víc, například třeba na hraní nebo tak. Určitě můžeš i sdílet video a nezapomínám dávat odběr a mějte se krásně u dalšího videa. Doufám, že u nějakého, kterého budeme v lepší náladě.